Tak, dobrý večer, vítejte na tiskové konferenci po skončení druhého kola kooperativa NBL mezi USK Praha a MMCT 1 Basket Brno. Nejprve poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostí Lubomíra Růžičku. Tak děkuji za slovo, gratuluji Jedinovi USK k vítězství. Myslím si, že dneska vyhráli zcela zaslouženě, zejména za první poločas, kdy v prvním poločase nám nezahráli rozehrávači. USK na ně vytvořilo tlak, my jsme se vůbec nedostali do naší hry, skorovali jsme jenom 29 bodů, druhý poločas 20 bodů, prostě se 7 asistencema na zápas prostě vyhrát nedá. Náš útok byl velmi statický a potom se můžeme bavit o agresivitě. Myslím si, že USK byl mnohem agresivnější, ať už na hráče s míčem, ať už fyzičtější, a to si myslím, že rozhodlo. My jsme chtěli neprohrát na doskoku, prohráli jsme jenom 4 doskoky, což je docela fajn, ale náš pohyb míče v útoku, přechodová fáze velmi pomalá, hráli jsme jak profesoři, a tak se prostě na venkovních polkovkách hrát nedá. V druhém poločase jsme přešli do zónové obrany, trošku jsme USK znervozněli. Myslím si, že třetí čtvrtina z naší strany měla parametry, které bychom chtěli mít. Leč co rozhodlo za stavu minus 12, jsme nedali dva trestné hody, opět trestní hody, ani ne, více než 60% úspěšnost, to je prostě číslo, s kterým se nedá hrát, zejména venku. A pak to USK trestalo dvěma trojkama, Michal Maješe, Stefanovice dostřílel, dal 11 trojek a zkontroloval jeho utkání. Co dodat, nám nic nezbývá, než se vrátit zase k tvrdému tréninku, pracovat na našich nedostatcích a limitech a zejména na pohybu míče na útočné polovině, tak aby například už v Pardubicích byl náš herní výkon mnohem vyzrálejší a lepší. Děkuji. Poprosím o zhodnocení trenéra domácích, pana Repešu. Okay, what can I say? I think we controlled the game for almost all 40 minutes. It's a pity for that. Myslím, že jsme kontrolovali to dnešní utkání téměř po celou dobu 40 minut. It's pity for those 3-4 minutes end of third quarter and first 2 minutes of start of fourth quarter. Byl trošku nešťastný úsek na konci třetí čtvrtiny a na začátku čtvrté čtvrtiny. We went up by 23-4 points and then everybody wanted to take their own, how can I say, we didn't execute what we prepared. Ten bodový rozdíl už byl téměř 23 bodů, ale přestali jsme hrát to, co jsme si připravili. But then I can say that neither Euroleague teams, they control the game 40 minutes, so as a second game, if I analyze complete game, I can be satisfied what we showed on both ends on the floor. Pokud ale pomineme tento úsek, kdy se Brno dotáhlo, tak když vezmu celé to utkání, tak musíme být spokojení s tím, co jsme předvedli jak na obrané, tak útočné polovině. We cannot be satisfied, we have to still improve our game and I'm really waiting for this big match on Saturday in Olomouci. It's going to be a big test for us to see what level are we right now. Samozřejmě ještě máme co zlepšovat a ten daleko větší test přijde teďka v sobotu v Olomoucku, kde ten soupeř by nás měl daleko více prověřit. Who's the MVP of the game? Marko Stevanovič. Nejúžitečnějším hráčem dnešního utkání se stal Marko Stevanovič. Děkuji.